Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak, teďka se podíváme na letní novinky z Mergáda, kterých není tolik jak v Bidding Foxu, ale jsou o to takový výživnější. <laughs> Takže jdeme na to. Máme tady nový typ výběrů v Mergádu, který vlastně už tam byl, ale teďka je ten výběr pouze na textové hodnoty. Já vám hnedka ukážu, jak to funguje. Mám tady i ukázku regulárních výrazů. Takže, jo, já vlastně se takhle přepnu ze screenshotu. Ten nový typ výběru se jmenuje prostě, jestli v nějakém elementu je text, anebo tam není text. A rozdíl mezi tím, co jsme doteď měli v Mergádu, tak my jsme tam měli, že jestli to obsahuje regulární výraz, anebo neobsahuje regulární výraz. Tak teď tam přibylo obsahuje text a neobsahuje text. Já jsem si tady pro vás připravil takovou ukázku, abyste viděli ten hlavní rozdíl. Uh, typicky, když třeba hledám v elementu s kategoriemi, kde je takový to svislítko, tak to svislítko se v regulárních výrazech bere jako nebo. A když to hledám jako uh, tím novým výběrem, zda to obsahuje text, tady, tady tenhle text, tak se mi najde, uh, najde se mi 9 produktů, kdežto když vyberu, zda to obsahuje regulární výraz, tak uh, mi to najde mnohem víc produktů, protože se bere buď tohle slovo, nebo tohle slovo. Takže si po chvíličce, až se to načte, tak uh, mi to našlo třeba 57 produktů. Takže pozor na to, co v těch výběrech budete používat. Mám to tady i vysvětleno, když uh, to je jakoby taková vizualizace těch regulárních výrazů. Když tam mám jenom to svislítko, tak se bere buď tohle nebo tohle. A když bych to hledal jako text, tak se mi vezme celý, celý jeden výraz přesně tak, jak je zadanej. Má, má někdo k těm výběrům nějaký dotaz? Paráda. Tak, potom je tady novinka, která se týká vlastního formátu v Mergádu. Doteď bylo možné ten vlastní formát definovat pro vstupní feedy. To znamená, když chtěl někdo dostat do Mergáda feed, který zatím nebyl v Mergádu připravený, tak bylo možné si ho nadefinovat. A teďka nově je možné ten nadefinovaný, tu nadefinovanou specifikaci použít i na výstupu z Mergáda. Hodí se to typicky, když má e-shop když je e-shop napojený na feedy od více dodavatelů a chce třeba pro svoje interní potřeby si importovat ty data do svého Shopu. Tak si v Mergádu může vytvořit specifikaci a potom si už překlápí od těch dodavatelských Feedů jednotlivé specifikace na tu jejich vlastní. Já tady mám ještě no, ten custom formát, nevím, jestli to je vidět, ale tady je ukázka, jak vypadá. A mám tady pro připomenutí, co ten custom formát vlastně je, protože jsme se o tom už dlouho nebavili tak je možný buď z XML feedu nebo z CSV feedu vytvořit vlastní specifikaci. Dělá se to pomocí namapování elementů na Mergadovo produktové XML. Takhle právě ta stránka nějakým způsobem vypadá, kde jsou elementy třeba toho dodavatelského feedu a na pravé straně se vybírají elementy podle toho Mergadova XML. No a kdykoliv později lze tu vlastní specifikaci upravit. Já se tady prokliknu. Je to v nastavení, v nastavení Mergáda v levém menu, když se přepnete na vlastní formát, tak se člověk dostane na editaci toho formátu a takhle si může změnit třeba elementy, které chce. Jo? Čili ten vlastní formát je možné si v tuto chvíli použít jak na vstupu a zpracovávat, nebo dostat tím do Mergáda feedy, který Mergádo nemá předchystané a nově je možné použít to i na výstupu, Třeba pro nějaké interní potřeby toho e-shopaře. Nějaký dotaz k tomu? Není. No, a to jsou ty, ty největší novinky, co v Mergádu bych řekl, že jsou jako letní. A pak tady máme ještě, co už někteří možná zaregistrovali, tak hodně, hodně lidí začíná používat zahraniční glamy nejvíc asi slovenské, maďarské a rumunské. A v tuto chvíli už Mergado zpracovává strom kategorií ze všech tady těchto jazykových verzí Glamy. Já tady mám nachystanou ukázku. Když budu mít nějaký feed pro třeba slovenské Glamy, tak v pravidle pro hromadné přejmenování kategorií, tak už tady na té pravé straně se mi našeptávají vlastně slovenské, slovenský strom kategorií. A je to nejenom v pravidle pro hromadné přejmenování kategorií, ale mám tady ještě, je to i v pravidle hromadně přepsat hodnoty. Pokud v tom pravidle hromadně přepsat hodnoty zvolíte e, nějaký element s kategoriemi, typicky tady na výstupu kategorii text, tak zase tady bude fungovat našeptávač kategorií. Čili je to v obou těch hromadných pravidlech. A podle, podle toho, v jaké specifikaci je, to zahraniční glamy, tak se tam aktivuje příslušná jazyková verze. Tak. Pak tady mám už jenom takové drobnosti, které se týkají třeba designu nebo jsou to taková drobná vylepšení v mergádu. čas od času uvidíte na nápovědu je takový většinou nějaký krátký odstaveček textu. A pokud už s mergádem pracujete díl. Tak už třeba tu nápovědu nepotřebujete, chcete to mít přehlednější, tak si to tady křížkem vypnete, kdykoliv později si to možní zase zapnout, ale bez té nápovědy třeba budete mít víc prostoru na, na samotná data nebo na práci s Smergádem. To je taková drobnostka. Potom došlo ke změně, která se týká stránky přegenerování. Máme nově samostatnou stránku, kde je to přegenerování. V nastavení to zůstalo, ale není to už v části obecné nastavení, ale je teda tady samostatná stránka. No a postupně se tady na téhle stránce udály ještě nějaké vylepšení, že tady je vidět i ta vstupní a výstupní adresa, aby si člověk rovnou mohl třeba prohlídnout ten výstupní feed, věděl, kdy se zpracoval, kolik je tam produktů a tak dále. Takže přegenerování má svou vlastní stránku. A pak je tady taková drobnost, v těch hromadných pravidlech někteří uživatelé v Mergádu mají desítky nebo i stovky řádků. Já si tady ještě přidám pár řádků. Tak tady na levé straně vidíte jako čísilka těch řádků a někdy, když je tam fakt několik set řádků a na nějakém pětistém, padesátém řádku je chyba a třeba řešíme po telefonu něco v rámci supportu Mergáda s nějakým zákazníkem, tak mu můžeme třeba říct, hele, na 550. řádku je špatně nějaký kategorie text. A je to tak, takové drobné vylepšení. No a úplně poslední novinky, nebo spíš takové informace, tak na začátku července už jsme vypli aplikaci Data All, kterou plně nahradil Bidding Fox Elements. Potom prošel redesignem formulář proměných. To tady mám jenom Krátkou ukázku. Když vytváříte novou proměnu, třeba z Description, tak teďka nově, když tady zadáváte regulární výraz, tak se dynamicky uh, už rovnou uh, ten regulární výraz jako promítá do toho hledaného uh, nebo do, do ukázky textu. Takže už rovnou, ono to vždycky tak problikne, ale už rovnou, když tady píšu regulární výraz, tak už se tady rovnou bude vytvářet. Pardon, já jsem tady dal něco špatně, takhle. Takže už tady rovnou vidím, co tomu regulárnímu výrazu vyhovuje. Když tam udělám nějakou chybu, tak se rovnou napíše, že ten regulární výraz ještě není v pořádku a musím to doladit. Takže je to takové vylepšení, že dynamicky člověk vidí, jak píše ten regulární výraz, co tomu vyhovuje nebo jestli ho má dobře. A kromě našeptávače u Glamy zahraničního, tak jsme přidali pro Shopelike SK. A, a, poslední věc, že zboží přišlo s možností nastavovat dopravu přímo pomocí elementu delivery ve feedu. Takže tohle máme samozřejmě v Mergádu zohledněno. Nemůžu si teďka dostat i na, na ten odkaz, ale v exportech pro zboží CZ tak můžete použít pravidlo nastavení dopravy. Doteď nebo donedávna to bylo jenom v exportu pro Heuréku třeba. A nastavuje se to úplně stejně. Máte tady na levé straně dopravce, nebo si je můžete předvyplnit a nastavit konkrétní částky pro platby předem nebo pro platby na dobírku. Když se nastavuje třeba doprava zdarma, tak se tam zadá hodnota 0. A samozřejmě to pravidlo je možné aplikovat na určitý výběr produktů, takže když máte dopravu zdarma třeba od 1500, tak si uděláte výběr produktů, které jsou třeba za 1500 a víc a pak těm nastavíte v tom pravidle vlastně nulu do ceny té dopravy. Jo? Takže těchto novinek letních bylo sice jenom pár, ale doufám, že aspoň je budete používat v Mergádu a za mě je to všechno, jestli nemáte nějaké dotazy. Takže díky za pozornost.